Tento víkend jsem měl přednášky pro děti z dětského domova tady v Karlově pod Pradědem. A bydleli jsme v úžasném hotelu Kamzík. Pojďte, já vám to tady ukážu. Pokoje jsou tady moc hezký, ale já jsem se úplně nejvíc těšil na wellness. Sauny jsou uvnitř i venku, ale největší vychytávkou je podle mě tahle ta výhřivka, ze který máte výhled přímo do lesa. Nechybí tady pochopitelně ani vnitřní bazén. A tohle jsem já, jak se potím v sauně. Pokud jste sportovně založený, tak je tady tenhle ten velký kurt. No a nudit se tady nebudou určitě ani vaše děti. Kolem hotelu máte spoustu míst, kam můžete vyrazit na výlet, no a já osobně doporučuji Karlovu studánku, tady je to naprosto nádherný a stojí to za to.